vám je, jestli se smím zeptat. Oni prej, že jsem absolutně v pořádku a trpím jako zvíře. Pamatuj se. Chceš ničit mě? Ty bys mě nejraději šoupla do nějakého ústavu, ty! Jsem vám přišla říct, že vás miluju. Že ty teď budeš lápota. Panička jako ty, na to nikdy mít nebudu, rozumíš? A jestli jo, tak rozhodně ne kvůli tobě. Lidi, kteří se bojí umří, se bojí i žít. Lidi jako my by měli psátky. Tomu na tebe čekat nebo co?